Ahoj všichni, Dave je tady a vítejte na našem kanále PD Games. Dnes jsem si pro vás připravil hru Danger Zone 2 od bývalých vývojářů her Burnout. Ano, tentokrát to mají na starosti Tree Field Entertainment, takže jsem na to celkem zvědavý. Hra slibuje crash mody a tyhle ty hlavně zaměřené věci na bouračky. Jsem na to celkem docela zvědavý. No, nebudu dále zdržovat, můžeme jít na region 1. Bohužel se stalo to, že jsem už předtím asi 4 hodiny natáčel a hra mě spadla, kompletně mě restartoval PS-ko, takže teďka jedem na druhý pokus. Zkoušel jsem 3 nebo 4 úrovně, no úrovně nemůžu říkat ani, spíš crash mody, jo, protože tady nezávodíte. Tady prostě dojedete někam, kde se máte vysekat, něco jako Burnout Crash Mode, jo. Ale teda, to je hrozný pinball tady to. Wow. Tam ještě zlato. Tak ne, bohužel. Dobrá genocída tady. No, dáme si to ještě jednou, protože to nebyl zrovna nejlepší skóre. No, krása. Yes, takhle se mě to líbí. To ovládání opravdu, ale opravdu hodně arkádové. Tady si dojdem pro zlatou. Nedojdem. Tak teď to bude hodně slaboučky. Tak tohle bylo hodně sadistický, jako tam narval ten nákladák. No nic, jdeme pokračovat. Autoři slibovali lepší zážitek než z prvního dílu, což já nemohu posoudit, protože jsem první díl vynechal. O této hře jsem se dozvěděl úplnou náhodou. Hra vyšla dneska, tudíž o půlnoci byla dostupná na storu. Její cenovka je 499 korun. Takže zvažte, jestli koupit nebo ne. Co to je? Kristova noha. Aha. Dobrá tedy. Máme si retry. Sám to jaksi nepovedlo. To asi taková... Ta hra je hrozně prasácká, hra hází chyby, ty vole, to je jako jasný, no. Ale když už na tom teda pracují bývalí vývojáři z Burnoutu, tak člověk čeká možná nějakej... Teď to někde... Nejhorší, že ty auta se odrazíte od něj nějak blbě a končíte. Ježiš, tohle je prasárna. Wow. Holy shit. No, pojď, ještě mě někdo ťukněte. Aha, tamhle se to celkově úplně zavdalo, takže... Bronze, tak to ne. Dáme si ještě jednou. Ježiši Kriste. Jožiši. Jakmile se tady nějak divně zaseknete, tak vaše auto se osvodidla většinou tak divně kousne, že
On to napíše kreset, i když teda nechápu proč. Tak pojď. Škoda. Tuhle hru trošku sadohra, no ale... Tak teď ho mám. Oh fuck! Nevadí. V každém kole máte splnit určitý požadavek. Tady máme dvakrát jet naplno v boostu, nebo udělat řetěz, jakoby. No a teď to je přesně ten kousanec, jo, a najednou vás hra jako vytrestá tím a vůbec nechápu proč, jako no, a zase. To je hrozná prasárna tohleto. Oh my god. Nevadí. Tyhle hry se máte hlavně, no nevím jestli odreagovat, Danger Zone, aha. Takže... Pane bože. Pane bože. Plním ten boost a pak už brzdím jako. Teď to přijde, teď to přijde. Wow. Ale já potřebuju tamhle k tomu. Pojď tam dolítneš. Ani hovno. Myslel jsem si, že tam dolítnu. Pojď, tukni do nás ještě někdo. Aha, tamhle to byla docela prasár. Kdyby tady třeba aspoň dali replay nebo něco, nějakou přidanou hodnotu, to tady prostě není. Takže jedeme na další trať. Motorway. Jsem zvědavej, co to bude. Jo, ty replaye by tady třeba i jakoby se hodili, že jo, abyste se podívali. Nebo pak po případě si z toho vystřihli nějaký... No, hezký záběry, budem trošku... Oh, tak tohle je moje DNA. No! Oh, bastard. Jako co máme, jsem dal 15 dodávek, tak... Ježiši, ne! Tak já se těm dodávkám vyhejvám, ty vole. Na červenáčku. Jožiši. A budou nám asi nějaký chybět. A teď to přijde. Nádhera. Tamhle do protisměru to chce. Yes. Tak tohle bylo hodně slušný. Gold. Pěkný, pěkný. Na takovýto videovádění autoři si neřekli plnou pálku, ani nemohli, protože tohle kdyby stálo víc jak 500, tak by si asi všichni hráči museli ťukat na hlavu. Ale je škoda, že takovýto hry už se nevytvářejí. I když brzo k nám přiletí Wreckfest, takže máme sundat 7 taxiků po cestě, OK. Takže konkurenční firma... Tak tady! Na! Bacha vole, taxik. Jo, to jsme sundali. Wow, jo, vzali jsme ho. Na, LX, LAX. Kde je ten sedmej, osmej, není. Co to je? Tohle musíme vzít. Tamhle zlatou.
Hodně dobrý. Oh yeah. Holiday traffic. OK. Se jdem na to podívat. Doufám, že nám to zase nespadne. Protože to mě dokázalo docela nasrat. Cca po půl hodince natáčení to, no i když možná to nebyla ani půl hodinka, 20 minut, tak to udělal luf a nazdar jako. Naschledanou, vypínáme. Prostě jste to zajebal a... Co máme udělat? Karavany, OK. Ježišmarja. Kurva, jak mám projet asi. No, tady Kia, vole, sportáž, vole. Tady byl skokánek, oh no. To si zajdem ještě jednou. Ty vole. Odkaď jedou auta ještě? Tamhle ještě, jdem na druhou stranu. Tomu říkám prasárna. 964 tisíc. Krása. Ale teď si zkusíme najít na skokánek. Oh yeah, jsme čtvrtý zatím. Jeden pokus, na jeden pokus, krása. Tak ale jedem znova, protože... Protože... Si tam chcem naskočit z toho skokánku. Tak to byl krásný efekt. Teďka, to je kulečník prostě, musíte trefit správně. Hovado. Krása. Zpomalený záběry. A rychle do protisměru. Ježišmarja, tamhle to solidně lítá jako. O, na platinovku, ale... Dobrý. Tak se jdeme podívat na... Další trať, co nám ukáže. Jako tu hru budete mít asi svou klou. Tak do dvou hodinek. Do třech maximálně. On a light desert highway. OK. Vehicle 18, tak pojď. No. No tady už neprojedu, ty vole. Ej, ježišmarja. Nádhera. O, tak tady to musím udělat. Tak tohle je něco přesně podle mýho gusta. To tady nikdo nejede. Tak teď to bylo za 5.12. Aha. Tady nic nejede jako. What? Tady asi autoři zapomněli dát auta. Jo, už jedou. Tak šup. Ohohohoho. Dobře to do nás nakouřila ta žlutá dodávka. DHL-ko to neubrstilo. Dáme si znova ještě. Teď ale to zkusíme udělat úplně jinak. Tady vezmeme to Audinu modrou. Ježišmarja. Dobře jsem to tam poslal jako.
4 exploze, už to tam boostuje. Ježiši, ne. Tak kam teď budem skákat? Jaj, a jsme v ryti. Smash Breaker in one. Tohle se taky zrovna nepovedlo třikrát. Potřebujeme skočit sem dolů někam. Když nahoře se to docela řeže, no, ale... Mně přijde, že tady jsou takový zpomalený, ale jako na... Ani nemám žádný to, jo. Tak to ne, to by nešlo. To by nešlo, ani žádný bronze. To chce dobře trefit tady to modrý. Je. Ježiši Kriste. Jo, Smash Breaker už máme hotový, takže jakmile ve vzduchu už to můžeme poslat. Tak tohle bude ono. Tak tohle mi hlava občas nebere, nevadí. Stane se. Yes! Krása. No ale tohle je asi stvénik prostě. Tady to musíme udělat trošku jinak asi. Tady to musí být 18 aut, aby jsme splnili ten... Tak ten tam teda docela dobře napálil, jako docela. Zas nemáme. Tohle je na hovno. No ty tady jsou pozdě, ale jakož tam máme další Smash Breaker, tak potom to je takový, potom to je takovýhle na hovno. Takže zkusíme to naposled, pak půjdeme dál. A to je správnej. Ožiš. Tak tady jsme vymetli, co se dalo. Teď to chce správně skočit. Tak, aby jsme dolítli sem. Oja. Tak se dolítnou na druhou stranu. Pro ten smash. No dolítni to. Musíš. Oh yeah. Tak a teď dolů. A teď dolů. Ne, já jsem debil! No, sice bronzová, ale můžeme pokračovat dále. Napalm, to je dobrý jméno. L1, slow motion. O, my dokonce dostaneme i nějaký. Aha, jenom na skoku. OK. Klasický jaguárek ze zadu. Jaj, ty vole, to mě ale neřekli, jakože to musím vracet i pak zpátky. Tady máme nějakou novou výzvu. A jsem to posral. Ojoj.
No a teď už se nedostaneme tady k tomu skoku, takže jsme veriti. No tak tohle bylo hodně trapný. Tak to je retrina hned. Tak tohle byl takový docela mindfuck. Jinak tady můžete sundat cokoliv, ale jakmile potkáte protijedoucí auto, tak jste v prdeli prostě. No dobrý. Hollywood hadr, ty vole. Chtěl bych toto nějaké vysvětlení, jak to... Nebudu nic radši říkat, to je... No každopádně, dáme si tuhle tu trať, dokud ji nepokoříme a pak... Tak, po vás chci, abyste to nechali, ale kurva. Ty imbecile. No, to bychom měli splněný. Do prdele práce. Slow motor jump, jo, a to ještě musíte to přesně trefit, jo, protože tady máte víc záběrů. Máte tenhle a pak, jo, ježiši. Vyhnout se autům, jinak jste na srágory. Dobrý, už to je připsaný, a shit. Jo, je to připsaný, můžeme pokračovat. Usnul jsem v toj tojce na festivalu. Yeah, tohle si vychutnám. To je symfonie. A ještě rychle na druhou stranu, pojď. Nádhera. Ty král, dobře to tady sviští. To sviští, člověče. No. Takže. Pro toto videjko to bude vše. Já se s vámi loučím. Doufám, že jste si to užili aspoň trochu. Zatím se mějte a čau.